Prohlubování evropské integrace a snaha o politickou a ekonomickou unii jsou pro starý kontinent nežádoucí a dokonce i škodlivé. Za touto myšlenkou si stojí Jan Zahradil, europoslanec za ODS a první místopředseda frakce evropských konzervativců a reformistů v Evropském parlamentu. Na konferenci s názvem Federalismus a Evropa v prostorách pražské pobočky New Yorkské univerzity k tomu řekl. Federální Evropa je taková populární teze v podstatě po celou dobu evropské integrace. I ti, co zakládali vůbec evropská společenství, lidé jako Schuman a Monnet, přestože to nikdy neřekli nahlas, tak o Evropské federaci snili. I dnes ji mnozí v Evropské unii prosazují. Já se ovšem domnívám, že Evropská federace je jedna velká fikce. Zahradil zároveň varuje před riziky, které sebou snaha o federalizaci Evropy může do budoucna přinést. Evropské unii nebo evropským státům a národům, abych byl přesnější, by federální uspořádání neprospělo. Vytvoření takové mnohonárodní federace nebo federálního státu může opravdu skončit tím, že se v určitém období zvrtne ve svůj pravý opak, že poskytne živnou půdu opravdovým tedy silám, řekněme, etnického nacionalismu, které dostanou platformu, aby si vybudovali a vystavili nějaký politický program a že ty nacionalistické resentimenty se umělým ze zhora arbitrálně urychlovaným federalizačním procesem znovu probudí k životu a že nakonec ty výsledky celé té federalizace v tomto ohledu budou daleko horší, než kdybychom se o něco podobného ani nepokoušeli. Tyto obavy si však Evropská komise ani bruselští euroúředníci neuvědomují, anebo podle Zahradila spíše nechtějí uvědomovat. Evropské instituce, jako je Evropská komise a Evropský parlament, vždycky byly, jsou a budou zastánci toho federálního modelu, prostě protože ten jim přiznává větší pravomoci, že jim dává více práv, více možností uplatňovat tu svoji sílu. Myslím, že národní státy, jednotlivé členské státy Evropské unie se na to dívají jinak, ale měli by mít také odvahu to nahlas říci. Zatím mám pocit, že se vždycky dobereme nějakého nepříliš dobrého, nepříliš kvalitního kompromisu, který ubírá národním státům zbytečně z jejich pravomocí a to je vlastně záležitost, která tady probíhá řadu desítek let. Ten vývoj podle mě dobrý není. Federální Evropa není cestou do budoucnosti. A jaká je tedy budoucnost uspořádání Evropy podle ECR? Pro nás, jako pro frakci ECR, je Evropa budoucnosti jinou Evropou, než je Evropská unie dneška. My si představujeme volnější svazek, představujeme si něco jako vícerychlostní Evropa, představujeme si, aby jednotlivé členské státy měly možnost si dobrovolně vybrat, do jakého stupně se vlastně chtějí integrovat. To je ovšem něco, co speciálně Evropské komisi, Evropskému parlamentu a také některým silným evropským státům nevyhovuje.